Tak, a máme zde další příklad k procvičování, k přijímacím zkouškám z matematiky. Tentokrát se nám tady jedná o příklad, ve kterém máme určit obvod obdélníku. Obdélník ABCD je možno rozdělit na čtyři zhodné čtverce. Takže toto je obdélník ABCD a zde máme ty čtyři čtverce, které jsou zhodné. V každém čtverci je tmavý kruh, to vidíme, v každém, který se dotýká všech jeho stran, to znamená, ten čtverec je obsaný tady tomu kruhu. Obvod jednoho tmavého kruhu je O, π krát 9 cm. Jaký je obvod obdelníku ABCD? Tak, možná, když si tak toto zadání přečtete, tak si řeknete, no tak to vůbec nevím, co s tím. Ještě tady to O rovná se π krát 9, co to má znamenat. Já vás přesvědčím, že je to velice jednoduchý příklad a za chvilku ho máte hotový. Pojďte se podívat. Tak, já si zde vezmu ten jeden kruh. Začnu tím kruhem, protože obvod jednoho tmavého kruhu je. Takže začnu tím kruhem. Já si ho zde vezmu. Tak a jenom si připomenu to, co tady mám zadáno. Takže obvod je pi krát 9. Vzpomenu si, jak se vypočítá obvod jednoho kruhu. No tak víme, že obvod kruhu se vypočítá jako 2 pi r, nebo také pi d. Přičemž d je průměr, který už jsem zde vyznačil. Tak a teď si všimnu jenom, podívejte se, pi krát 9 a pi d. To je přece obojí obvod, to se sobě musí rovnat. Tak pi se rovná pi, takže d se rovná 9. Takže hned mám, že průměr toho kruhu je 9 cm. Takže když to teď započtu do toho obrázku, takže tady je 9 cm, tady jede, tady jede, tady jede je a tady jede. To znamená, že celá tato Úsečka, respektive CD nebo AB je 4 krát d. No a 4 krát d je 9x46 cm, bych mohl říct. A já to zatím nechám v tom D. Tak, tento rozměr je přece D. No jistý, že průměr je v tomto směru, tak průměr je i v tom. Takže toto je jedno D. Tady už vím, že to je taky 4D a tady je to jedno D. Tak a máme určit obvod celého obdelníku, to znamená hranici toho útvaru, takže obvod je roven 4D plus D plus 4D plus D. To se rovná. 4 plus 4 je 8 plus 2, to je 10D. A za D si dosadím 9. 10 krát 9 je 90. Takže mám výsledek Ečko 90 cm. No, vidíte, jak to byl jednoduchý příklad? Máte dva body. Jo, takže znovu jenom připomenu, výjdu z toho, co mám zadáno, co znám, takže obvod kruhu. Nakreslím si ten kruh, vyznačím si poloměr nebo průměr a napíšu si taky vztah, který znám, který umím, že obvod kruhu je 2π nebo také πd. No a když teď porovnám ty dva vztahy, tak přece vidím, že π 9 se rovná πd, no tak z toho d musí být 9. A už mám průměr. A když si uvědomím, že ten průměr je vlastně pro každý, tak je to 9, 9, 9, 9 a už hned znám rozměr toho obdélníku 1, druhý je také D a jenom sečtu tady ty rozměry a mám obvod. Tak, tolik k tomuto příkladu. Já se s vámi rozloučím odkazem na další videa do matematiky, fyziky a informatiky, také další příklady k procvičování k přijímacím zkouškám a Mějte se pěkně, u dalšího příkladu se zase budu těšit na shledanou.